nahrávat, já už to nahrávám. Já taky. Tak vás zdravím u prvního videa. Jedeme dneska na si koupit řepku. Dostali jsme nabídku na Discordu, takže valíme si koupit řepku. Měl bys to mi pro mě podívat osobákem, ale pojedu tam rovnou s traktorem, protože když to klapne, si plácnem, tak samozřejmě hnedka za to zaplatím a se to náleží. Takže měli bychom jet do Agrofertu, teda do Agrofertu, já jsem blbej, do farmy, tyjo, já se teďka nevybavím. Tak co teda? Agroslužby jste nad, hele, ve hře, nic, jako jo. Nic, no, ve hře nic. A nejde to třeba s jenom z toho důvodu, že jsi zaplej na Discordu, že si to bere zvuk od tam tať a tak, do hry to ne, jakože pak nejde. Jenže Discord mám přes mobil a aha. Xbox mám přes Xbox. Mhm. A když to dáš do původního nastavení ten zvuk, zkus to ještě jediná východisko, dát to zpátky do původního nastavení a pak to když tak zkusit nějak jakože upravovat tohle se to zvuku. Počkej chvilku, jo? Jo, jo, počkám. My si nad tím uděláme video. Takže, jedeme do farmy agroslužby Strnad AS. A jedeme tyho skoro přes celou mapičku, takže se trošku projedeme. A pojedeme tady pod tu 55, takže sednu na hlavní, no nemusel bych, abych vlastně mohl tady ve směs nahoru tady projedu. OK. Já jsem BGAčka. Takže já budu muset dojet na silnici. A tam kolem BGAčka nahoru, no to, to už vezmu radši tady po hlavní, OK. Babci, nemáte pšenici, ječmen nebo oves? Hele, to já si dělám, myslím si, že oves, mám oves. Oves. Já nemám teďka zatím nic z těchto problémů. Jak budu mít, napíšu to. A prodáš nám? Počkej, já si zmínám kolik mám v sobě. Mám oves, mám 13, mám 14 000 litrů, prodám to všechno. A za kolik? Jakou dáš nabídku? Ježíš, ty vole, já nevím. Já se pám, kolik to stojí v obchodě. Tak, přesně tak. Co? Já to taky tak dělám. 12 za kubík. To máš 1000 litrů, ne? Za 570. Za 570 na 1000 litrů na 1000 litrů. No. 570, to máš půl milionu. Jo, tak jo. Mám to. Kolik toho máš? 14 tisíc litrů. 14 tisíc. Jo, jo, já to mám ještě ze sklizny. Ráno, to je dobře. Jo, jo, přesně tak. Aspoň někdo, kdo nahrál teďka ze začátku nějaký suroviny, může prodávat nám a tím asi podporuje na výrobu, tak ti... nebo takhle. No, to je fajn. Tak ti pošlu 8 tisíc, jo? Dobro, přijímám. Co ty dneš ty? Dobro. Přijeli za chvíli. Vítěze, ty se jich to, ty na kdy viděl už ne. Aby to trošku spat z té věci, z toho silerce. Ještě jednou Jirko. Ne, Jirko. Zeptej se jich, kdy to viděl už nážně.
Mám se vás zkusit zeptat od Jirky od Zoliho, kdy to vidíte na žně. Já to vidím na žně i vlastně ráno jde, anebo asi ráno jde měsíc, co? Za jeden yep. měsíc, jo? OK, za měsíc. Já jsem docela v pi. Měsíc. Já nevím, já se tě ptám. Za měsíc? Já to vidím tak, nevím, za týden. Za týden prej. Možná dřív ještě. Možná ještě dřív. No, to je akorát o to, že jak rychle to všichni zasázejí a připravějí, protože už to všem zesetí a ještě to mám odplněný. Všechno to vědšel si, já akorát tak čekám, já jsem dostala tak akorát tak ukázky. No já taky čekám, že jo. Já jsem tady pěkně zamotal, tak já čekám taky, ale jo, vlastně já ne, já s tím. Tak nechci, že jste tady cítil, já už vám za to bylo jen se to trošku přejel. Tak stává se. Vítě, nechceš pomoct tam, mám ten na slunečici přímo adaptér. Nechceš pomoct? Úplně v pohodě, chceš ale něma? To mám za chvilku, to mám. No, protože já to právě nemám co dělat, takže bych si pomohl. Mně stačí právě zrušit a palit. Ty máš adaptér na kukuřici? Já mám na všechno. Na kukuřici, jenom či, jako čistě na kukuřici, a potom na adaptér i na kukuřici a slunčici. Mhm. Na tom na slunčici a jenom čistě, a potom na kukuřici a slunčici. Víš co, mám dva kombajny. Bohatá firma. Jo, přesně tak. Jsem koupil... No, tak stabily jsem koupil ve slově. Radka, abych měl taky něco. Já s tomu úplně musel podívat taky na slově, no. Co je slova, vůbec teď? Spodíme. Takže doufám, že to chtěl jdu správně. Medučka na tohle, to je ten. Gigafarma, to jo. Když jsme Gigafarma, nechomujeme jaká pod stranu. Máte moc těch, no, věcí na, jakože u sebe. Tím pádem si mě to seká, tam než to chmáčte. Ano, já tady mám akorát, já tady mám hodně palet s medem a takhle, protože já to všechno to chystám a to chystám, to nějak vřezu. Když se podívej, vidíte, uzavíš mi čas. Někdy tady mají nějakou vrátnici. Pane! Pane, zastupte. Jo, dobrý den. Barak Biffer, já se jedu pro tu řepku, kde to budeme nakládat. Jo, tak pojď to za mnou, Já se jdu podívat, teda pojďme. Klně vy běžíte, mě nohy nestačí, já už jsem starší člověk, to je to. Tady pod to mám najet, jo? Jo, přesně tak. Dobře, takže cena pevně teda domluvená, pevně cena těch 150 tisíc euro, dobře. Ano, takže, počkejte, já tady jsem jeden další zákazník. Jo, v pohodě, počkám. Pane, dobrý den. Dobrý den. Já jsem tady pro tu oves. Jo, dobrý. Tak počkejte, já vám pán z Barak Farmy se dovezli a hned může to taky podsilat tamhle. Dobře. Pane, transakce díky. Poslána, snad doufám to přišlo a já si teda vyberu ano. Tu řepku, jo? Dobře. Děkuju. Počkejte, já vám jenom postavím
ještě jednu věc, počkejte. Jo, jo. Hodně to je pěkné. Můžete si brotat. Jo, děkuju vám. Jo, to je. Já si dám to eventuálně pohled, bo to máme teda vyřízení, takže si nehodíme. Doufám, že to bude v pohodě. Ne. Já jsem si dal reklamu. To je v pohodě, jenom že jsem tam byl ty... pardon. Pane, sakra. Jste v pohodě? Jo, já jsem v pohodě, ale jestli vám jsem to tady nerozbil, budu něco platit za škodu, nějaká škoda vzniká, ne? Ne, v pohodě, pane, my teď máme dost. Děkuju, já jsem chtěl jenom říct, že já bych se tady vešel, jenom ten zadní vlek mi tam nevyšel, pardon. Dobře, pane, to se stává. Já se tomu jak se nám tady stalo, to jsem týden zpátky. Tak to taky nebude, když to bude v pohodě. No, hodně, že já řídím jako střízlivej. Tak, teď by to mělo jít. Jo, takže řepka 12483, tady jsme měli naložit všechno. Je to všechno, jo? Mělo by to tam být, já se jdu podívat, jak na tom jsme podle vlečky. Ano, 12 473. Budete potřebovat něco ode mě, nebo je to všechno, my jsme vyřízený? Já doklad nepotřebuji. Dobrý, to jsme vyřízený, to všechno nepotřebuji. Dobře, jste moc hodné, děkuji vám, mějte se hezky, jen naschledanou. Jak si to odvedeš daní bez dokladu? Já to nepotřebuji. Tak to je jen 12 000 litrů, kdybych bral třeba dvě vlečky, tak jakože bych si vzal asi ten doklad, ale jako ne. No, co si tak. Dneska no, pane. Dneska no. Mějte se. Dneska. A my jdeme vyrábět naftu. Dneska no. Takže paráda. To je všechno, to tam nám to úplně zaklonili. Víc vzorek, protože máme řepku, kterou my čekáme na našem poli, tak je to potom. No. Vyjdeš se. No, kolega je rychlejší, může se zařadit. M-karky je rychlejší, má silnější stroj. Hele. Já už jdu asi spát, takže jim říkám čau, okay. A ještě tak zítra. Ok, budeme se těšit. Je mi to líto, bohužel, teda dneska. Tak dobrou, čau. Jo, ale v klidu víš co, akorát já už nemám co dělat prostě. Jo, v pohodě. Takže čus. Ok, čau. Ale mám vás za dobrou noc, vedírky nebyly od Zaliho, takže když tak zítra. Dobře. Já už když mi bylo ten bet, já tam musím padit asi 5 000 litrů vědu na paletách. A tady na paletách asi 400. Na bože. Dej si prosím tě ten mikrofon trošku, když zase tě slyším docela dál. Jo. Jestli je to možný. Jo. Je to lepší?
Jo, bomba. Tak nakonec máme asi nějakých 50 hodin záznamu, s čím už budu stříhat. A to ještě furt nahrávám, dokud by to nebylo, že ma nezačnu, jak už je neukážu. My právě rábíme už 14 a... A jakože práva, to je dobrý. Tak já jsem dělal šťastný, že jsem dělal nějaký díl jsem nedělal, protože to už nějakou pořádnou business. Jako, to je v pohodě, ale ten začátek jakože paráda, to je jakože fakt zhodně s tím, že už mám traktor skoro bez nafty a budu mít traktor všichni nafty, že? Akorát teda uvidím, kolik z těch 12 tisíc litrů udělá prostě nafty. 20. To bylo by to fajn, rovnou bych to volil. Sakra. Tam byl ještě někdo další na řeku, myslím, že Pepa, takže bych potřeboval, myslím si, jestli musím si tam Pepa toho vydívat do testu. Jsem to bych potřeboval. Tak já bych docela rád koupil všaký kamion. No. A už všaký taky. Takže já nechci do toho Macu. Ale začal bych se do toho Manu. Takže já nechci to všechno tahat s Dylinou, víte co? No, bych ne. A když jsem tam přidal na toho Matese, tak stejně Matese nemá tohleto, nemá jak se mu říká? Nevím, co myslím. Myslím na to nenávěst, tu... Točnu, nenávěst to nemá, takže... Já vím, co myslíš, tu ani nic, no. Ani nic, no. Já chci americký tanače. Myslím, že to nesedí, a co z toho manáku? Za ty peníze to strašně moc, ale jsem koupil toho manáku. Tak to tak vidím. Jo, Šmudlo, klidně můžeš nás... Jo, voden dot. ...odstranit. Jo. Co? Ty pravomoc se můžeš dát pryč, už jsme naložili. Jo, pravda. Tak, já už se na farmě vysejpáme a hnedka se jdu podívat, jak to vypadá s výrobou, takže nafta, yes, a jdeme aktivovat, nafta se může vyrábět, slunečnice máme 20 000, boby 13 000 a 10 000 řepky, no ale jeden litr už je vyrobený, paráda. Počkej, jak to, že máš 5 milionů? 5 milionů? Tak mě vyrábí, vy jste posouvali čas zase a mě elektrárny vyrábí, že jo? Já mám dvě elektrárny, prodávám ze skleníku, prodávám a osivo prodávám, takže jakože mi, já proto jsem říkal, já už jsem dal se říct za vodou ode všech, protože já jsem si postavil, z začátku jsem byl v mínusu, nebo prostě když jsme zakládali ty farmy, tak já jsem vydal celý ten milion a půl jsem investoval vlastně do větrných elektráren, pak jsem si vzal půjčku, nakoupil jsem si techniku. A postupně pak už jsem dokupoval, když co mi zbyly peníze, jsem dokupoval výrobny. Takže první výrobna byla teďka je na osivo a to pevný hnojivo, druhá výrobna na naftu a třetí výrobny dva skleníky. Takže mi to vyrábí už. Jo, já bych taky mohl začít prodávat ty věci ze skleníků a med. Jakože ono moc za to není, ale když to posuneš o měsíc nebo tak, ono tam nějaká jakože tisícovečka skočí. Ale ty elektrárny jakože za měsíc mě vyrobí v obě dvě skoro 5 milionů, takže se nedív, že prostě mám za dva měsíce skoro 5 milionů. No tak já to chápu, ale já si koupím třetí skleník, ale já hlavně asi koupím ten tahač hold. Dělám to rád, ale asi mám muset koupit tahač. Takže traktory s dolinou podle mě nejsou úplně nejlepší řešení. To je na tobě. Ale... To je na mě, co jsem zakrát, tak si dělám. Co jste mě, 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 co jste mě,
se vybral se. Snučit si nelze vyvozit? Proč? Jo, aha, já jsem idiot. Ale měl by si pod tam taky, ty jo, do výrobny. Já jsem fakt trotl. Tady jenom mají do výrobny na naftu, ty jo. Jasně. No, jasně, vysypat. Ale 68 litrů už vyrobený nafty a je normální jakože rychlost času. Takže možná ještě dneska budete mít tu naftu. Dobrý, další dva skleníky, ready. No, ne, jdu dál sklízet. Tak jo, tohle to bylo něco z roleplay, jakože jsme prostě cizí si farmy, pomáháme si na to, dokážeme se pozdravit. Ale to hlavně je o té komunikace. Díky za zvednutí, pokud se video líbilo, dejte like, komentáře, co byste třeba vylepšili, nebo jestli byste se tam pak chtěli připojit, ale já si myslím, že nás teďka tady bude dost. Takže uvidíme, co jak dál bude. Mějte se, smějte se, čau.